Vítejte na podcastu Brain VR. Dneska se vám hlásíme z domu biohackerů a máme tady našeho dnešního hosta, kterým je Petr Šrámek. Petře, vítej u nás na podcastu. No, čau, zdravím posluchače. Ahoj, Petře. A abychom Petra trochu představili a nastínili, o čem se tady dneska budeme bavit, tak Petr je podnikatel, vizionář v oblasti umělé inteligence a dlouhověkosti, kde působí už něco málo přes 30 let. Založil a spolu založil projekty, jako je Longevity Fund a Longevity Forum, kde se právě zabývá tématy, jako je dlouhověkost a technologiemi pro rozvoj lidského zdraví. Petr je také ředitelem bostonského startupu WhiteX, jestli to říkám dobře, kde se zabývá kauzální emergencí a interferencí, což jsem tedy pojmy čet poprvé, tak mi úplně zablýskaly očička, protože ty slova, doufám, že se k ním dostaneme, že rozebereme, co to znamená. A dále také spolupracuje se Singularity University a s mým oblíbeným Peterem Diamandisem a dělá spoustu dalších zajímavých věcí, které doufám pokryjeme ve dnešním podcastu. Chtěl bys ještě něco doplnit? No, děkuju, no samozřejmě těch 30 let zní docela dlouhověce, takže, ale myslím si, že ty vystihnul všechny podstatné věci, které asi má smysl dneska trošku si o nich popovídat. No, my jsme se ti sem pozvali, protože chceme vidět jednu věc. Petře, chceš být nesmrtelný? Aha, tak to je poměrně drsná otázka, úplně na začátek. To je téma, který samozřejmě patří mezi ty nejkontroverznější témata v té oblasti, který děláme. A já to možná rád vysvětlím, ale pojďme nejdřív trošku si říct o některé věci, které tomu předcházejí. A pak možná bude zajímavý i pro posluchače si zkusit na tu otázku odpovědět. No tak ty věci, které tomu předcházejí, tak bychom se chtěli odpíchnout od tebe přímo. A to je tvůj příběh, proč stále vypadáš na 25 a přitom ti už třeba 300 let zabýváš tou oblastí dlouhověkosti. 300 let mi není, je mi 52, ale jako samozřejmě tím pádem jako už něco jsem tady viděl. Já jsem možná trošku jako zvláštní, ale nevím, možná to trošku i začíná v tom období, že jo, kdy člověk vyrůstal ještě vlastně v předchozí éře v komunismu. A já jsem samozřejmě měl nějakou výhodu i nevýhodu v dětství. Výhoda byla to, že mi rodiče nechávali poměrně velký prostor pro samostatnost. A nevýhoda samozřejmě byla, že tím pádem jsem se musel o všechno postarat sám. Jo? To znamená, měl jsem jenom to, co jsem si sehnal, vymyslel, dočetl. Takže jsem byl zvyklý vždycky zkoumat a zároveň se tím i vlastně v uvozovkách živit. Samozřejmě jsem se nemusel živit jako jídlem, ale vlastně jsem měl tendenci s těma věcma vymýšlet i nějaký biznis. No a většinou to bylo něco spojeného s vědou, jakoby s pokrokem. A v té době samozřejmě to bylo něco, co jsem pokládal za velký snění. Jo, samozřejmě sci-fi a tak dále, že v tom jsem neustále ležel. Ale pokládal jsem to za něco, co možná zůstane tím sněním. No a pak, když přišla v 89. revoluce, tak část toho snění se proměnilo ve skutečnost, vlastně ta volnost, že jo, to, co člověk mohl daleko víc dělat, jo, včetně cestování a možnost vlastně přivíst počítače ze zahraničí, což byl vlastně první věc, se kterýma jsem tady začal něco jakoby i dělat a založil na to první firmu. Ale kolem toho samozřejmě i ta vědecká část mě vlastně neopustila. A když to zkrátím, abych jakoby nemluvil moc dlouho, o nějaké vzdálené historii, tak těch prvních 10 let jsem víc a víc jakoby zabředával do té oblasti podnikání a trošku se zdaloval od té vědy, což jsem v určité fázi jako seznal, že to není úplně dobře, takže jsem se zase do ní začal vracet, začal jsem studovat různé oblasti a vždycky s takovou tou tendencí jít do hloubky na ty principy, na ty důvody, proč něco tak funguje.
Takže v celku poměrně brzo jsem zakotvil u teorie všeho. Tam už jako dál nelze jít, že jo? A o toho jsem se zase snažil odrážet a budovat nějaký systémy nad tím, třeba zajímavou podnikovou kulturu ve firmě, kterou jsem tenkrát měla řídil. A to bylo strašně zajímavé. Tam jsem se setkal i vlastně s poměrně vědeckým přístupem k řešením problémů právě v oblasti kultury firmy, co by sociálního komplexního systému. A začal jsem studovat třeba Iliu Prigožina, termodynamiku a chaos a takové věci, co vypadá jako hodně vzdáleně. A to mě vlastně odpíchlo k něčemu, k takovému poznání určitých zákonitostí dějů, které se kolem nás vlastně odehrávají. A vlastně i teorie nějakého růstu komplexity, vlastně, která stojí za něčím, co my vidíme jako revoluce nebo evoluce a proměny ve společnosti a samozřejmě i v té vědě. No a to jsem samozřejmě i začal aplikovat na různé jakoby podnikatelské nápady, což se poměrně rychle projevilo tím, že jsem přišel s několika věcma moc brzo, protože jsem si dokázal představit ty efekty, ale ta společnost na to nebyla připravená, takže třeba v roce 2002 jsem tady měl firmu, která dělala vlastně první cloudový systém. Tenkrát se slovo cloud neexistovalo, že jo? Takže to byla vlastně systém na jakoby, aplikaci na internetu, na vedení účetnictví a to samozřejmě bylo hrozně brzo, protože tenkrát si nikdo nedovedl představit, že by svoje data měl někde na internetu, jo? To jako neexistovalo. Takže to byly takový pokusy s těmi trendy. V rámci vlastně toho dalšího vývoje, zase když zkusím přeskočit některé věci, které možná nejsou tak zajímavé, tak před nějakými 10 lety jsem poměrně hluboce zakotvil u umělé inteligence. Takže tam bylo zřejmé, že umělá inteligence je něco, co stojí na pozadí právě té akcelerace našeho vývoje, řady takzvaných těch exponenciálních technologií, to znamená něčeho, co se vyvíjí jakoby s tou zrychlující tendencí a vlastně to má tendenci lidi překvapovat, jo, jakoby neustále tou rychlostí. Typickým představitelem je Moore zákon, že jo, jakoby v počítačích, ale ono se to samozřejmě děje všude okolo nás. Naštěstí teďka s covidovou pandemií už se mnohem víc lidí orientuje v tom, co to znamená exponenciální vývoj. Takže ta umělá inteligence samozřejmě má ohromný potenciál z pohledu toho, jaký dopady to může mít na nás jako na lidstvo, ale opět jako asi nemá smysl do této oblasti zabíhat, protože mě vedle toho ještě zaujala oblast, jaké dopady vlastně a jakým způsobem vlastně to může ovlivňovat naše zdraví, to naše poznání toho, jak fungujeme my jako lidé, jako my jsme taky komplexní systémy, takže jak to vlastně nějakým způsobem na nás může působit. A tím, jak jsem tyhle věci začal víc studovat, tak poměrně rychle jsem narazil na zajímavý informační zdroje, v té době teda ještě možná ne úplně podcasty, toho tolik nebylo, ale samozřejmě influencery. Jo, jak jste říkali, Peter Diamandis, Ray Kurzweil, jo, takže jsem samozřejmě začal načítat povídající knížky, buď co napsali, nebo to, co o sobě píšou. Objevil jsem Singularity University, jako takový think tank, který vlastně je centrem těch exponenciálních myšlenek, i když samozřejmě po vzoru Silicon Valley je to takový trošku jako takzvaně nahypovaný, takže jakoby mluví se mnohem víc jakoby idealisticky o tom, jakoby jak rychle a kam to povede. Nicméně jako bylo to ohromně inspirativní. A v té době jsem objevil určitou schopnost, kterou si myslím, že mají vlastně všichni lidi. A to je to, že když odbouráte určitou bariéru sama v sobě, že něco můžete, tak vy to opravdu můžete. Že tam není žádná objektivní překážka. Takže mně se povedlo poměrně rychle oslovit i Petra Diamandise,
dostat se vlastně do nějakého takového kruhu kolem něj, on tomu říká Abundance 360. A během v podstatě možná 2 let se mi povedlo s ním několikrát setkat, což byla vlastně hromada inspirace. Na to se nabalili další lidi okolo Singularity University. Byly tam takový momenty, kdy třeba Petr Diamandis poslal e-mail, že má takový nápad, že bychom mohli udělat meetup bez stavu, bez tíže. Protože on vlastní firmu Zero G, což je vlastně taková ta pro jakoby běžní lidi dostupná verze toho parabolického letu. Zletne s vámi letadlo, udělá nějakých 14 takových těch parabolických skoků a vy se vlastně, já nevím, asi 50 vteřin, možná minutu vždycky vznášíte ve stavu bez tíže. No a on vlastně poslal tenhle návrh. Já jsem asi během 30 vteřin zareagoval, jako že do toho jdu. Takže jsem na víkend letěl do Los Angeles a měli jsme vlastně meetup ve stavu bez tíže, jo, což byl jako unikátní zážitek. Ale to je spíš jako takový fun story. No a pak jsem vlastně díky tomu zájmu umělou inteligenci se tady snažil trošku jakoby podpořit takový to awareness o tom, co vlastně to může přinést. Bylo to spíš jako seznáním toho, co se ve světě děje a co se u nás neděje. Pak to vlastně trošku vyvrcholilo tím, že jsem postavil nějaký AI startup inkubátor. Nicméně se jsem možná malinko předběhl prostředí, protože ta investorská komunita na to tady nebyla úplně připravena. No a vlastně dostal jsem se potom na rok do jako Entrepreneur in Residence do Singularity University, což je vlastně, řekněme, funkce takového interního mentora a zároveň externisty při práci v jejich Global Startup programu. No a na tom bylo úžasné to, že jsem vlastně mohl být rok v kontaktu, jo, ten rok nebyl celý on-site, on-site bylo jenom pár měsíců, zhruba asi 45 startupy vybraného z celého světa. Měl jsem možnost poznat mentalitu lidí napříč kulturama. Jo, pro zajímavost ze střední Evropy tam nebyl nikdo, jo, takže to byla prostě samozřejmě Jižní Amerika, Asie, Severní Amerika, Afrika. A bylo úžasné vidět, jak ty lidi fungují, jak jsou samozřejmě na jednu stranu různorodí, ale za druhou stranu, jak vlastně jaký přístup mají vlastně k tomu, jak se chápat těch příležitostí, které vlastně v tom světě vznikají, speciálně v té oblasti těch exponenciálních technologií. A to bylo ohromné poznání. Jo. Musím říct, že jako to prostředí, které je u nás, a ta mentalita tady, taková ta, bych to možná řekl trošku ostřeji, že jakoby znuděnější mentalita, jo, co by jsme ještě jako dělali, aby jsme se víc zabavili. Že? Oni to mají úplně jinak, jo, tam prostě oni se chtějí někam dostat, čili oni se prostě rvou, oni prostě mají tu agilitu a tu jako chuť ty věci dělat. Jo. A navíc samozřejmě Jižní Amerika, Afrika, to jsou ohromné počty lidí, jo, tam jsou města, standardně prostě třeba kolem 10 milionů lidí, takže jako ty případný podnikatelský nápady se dají poměrně jakoby rychle škálovat, na rozdíl teda od něčeho, co je v České republice. No a tam samozřejmě byla i řada startupů v oblasti zdraví a zároveň jsem byl 2x na konferenci Exponential Medicine, vlastně taky od Singularity University, kde mi ukazovali, respektive ne mě, že, ale kde prezentovali vlastně takový ten topnič pokrok v oblasti toho, co je možné dělat s lidským zdravím a jaký jsou firmy s produkty, které jako nejsou ve fázi, jako že by se něco dalo, ale ve fázi, kdy oni jsou třeba, řekněme, už v klinických testech, to znamená vidí, že to funguje, teď se samozřejmě jakoby řeší otázka bezpečnosti, že jo, a nějakého finálního doladění. A to byly úplně neuvěřitelné věci. Jo. Já jsem opravdu jako do té doby, ačkoliv jsem se tomu věnoval do nějaké míry, že jo, DNA testy a tak dále, 23andMe, všechno jsem měl, jo, co jako šlo, tak vidět na vlastní oči anebo slyšet ty zástupce těch firem, kteří vlastně říkají možná i něco, co jako nenapíšou do tiskových zpráv a demonstrují na pacientech, co se jim povedlo, jo, že třeba jedna aplikace určitý látky vám může
kompletně zregenerovat páteřní obratel. On prostě doroste. Jo, tam je třeba manipulace z WNT pathway s tou regenerační signální cestou. Takže to bylo strašně zajímavé a tím jsem se dostal více do kontaktu jakoby s tím světem vědy právě v oblasti podpory zdraví. Až to tedy dohromady s těma zkušenostma kolem startupů vyvrcholilo právě minulý rok tím, že jsem ještě po jakoby trošku postrčení jedním z mých spoluzakladatelů založil investiční fond Longevity Tech fond právě zaměřený na prevenci, predikci, ale vlastně obor, kterýmu souhrně říkáme longevity, což je tak, jak my to překládáme, prodloužení zdraví a aktivní části života lidí. Není to otázka prodlužování dožití, ani zatím ještě ta nesmrtelnost. Ty jsi tady otevřel spoustu vlastně témat už v tomhle příběhu. Mě mám asi jako dvě otázky. Pro mě je hrozně zajímavý ten tvůj přesah, který jsi měl v rámci zkoumání těch dějů kolem tebe. Jak jsi říkal, že jsi teda šel k té teorii všeho a těchto z těch věcí. Jenom jak si myslíš, že tě to obohacuje vlastně teďka? Že zdánlivě něco, co nemá třeba společného tolik s těma věcma, co děláš teď, tak já si mám pocit, že to propojení, když jdeš do nějakých právě do zkoumání třeba té komplexity a těch dějů kolem, takže vlastně potom to porozumění se překládá do vlastně celého toho života. Jak to vnímáš ty tohle, co ti to vlastně dalo, tenhle ten tvůj zájem? No já si myslím, že to je možná jeden z hlavních důvodů, i proč dělám to, co dělám. Jo? To znamená, že mám vlastně poměrně takový aktivně si udržuji interdisciplinární přehled vlastně o všech věcech, které možná na první pohled spolu nesouvisí, nebo jsou to různý jakoby vědecký směry, ale ono vlastně všechno to spolu souvisí, protože vlastně vychází z nějakých společných principů. Jo. Tak jak jsem řekl, jak to lidský zdraví, tak samozřejmě i chování společnosti, nebo nakonec i nějaký věci v tom podnikání, kde samozřejmě se zase musí odhadovat jo, ten timing, to je to nejdůležitější kritérium, když s něčím přicházíte. Takže všechno tohleto v podstatě čerpá z těch základních principů, který si myslím, že jsem začínal jakoby poznávat právě v tom období zkoumání teorie všeho, anebo i fyzikálních teorií. Já jsem několik let ležel zahrabaný v kvantové fyzice a pořád si myslím, že všechny ty věci vlastně spolu souvisí. A i dneska, když s někým se baví nebo někde se mě ptá, jako čemu by se měl věnovat, tak já říkám jako diferencovat co nejpozději, jo, a prostě snažit se jakoby vybudovat jakoby ten základ napříč, protože dneska já jsem schopen se pobavit, řekněme, s někým, kdo je opravdu odborníkem v nějaké oblasti a jsem jakoby ta diskuze zajímavá z toho důvodu, že já jsem schopen mu přinést nějaký jakoby třpitky z jiné oblasti, o který on vlastně díky tomu svému ponoření neví. Jo. A můžeme to dávat dohromady a vzniká z toho něco zajímavého. To je úplně krásný, protože já vnímám vlastně i nás zajímá vlastně i ta fyzika, tyhle ty všechny věci, když jsou zdánlivě hodně vzdálený třeba od mozku a tak podobně, ale najednou tam jako vznikají nějaký vhledy a bavení se i třeba o té kvantové fyzice, ale je to prostě zajímavý a najednou se jako potkají ty dva světy a vzniká právě tam to spojení, kdy zdánlivě tam není vidět, ale reálně tam je, protože jak jsi přesně říkal, je ten svět vlastně, je to jeden svět, je ten svět spojený. A jenom ještě k tomuhle tomu, než se odpíchneme dál, tak jestli vlastně ty si vědomě, protože si myslím, že tyhle ty taktiky, techniky jako učení se o těchhle z těch základech a všeho vlastně a ta interdisciplinarita, že je hrozně důležitá a bude ještě víc a víc důležitější vlastně v budoucnu. Jestli to bylo jako náhoda, že máš takovýhle zájem o ten svět, anebo jestli si vědomě si říkal, co bude asi to výhodný do budoucna. Mám se jako zajímat o všechno, anebo mám zkoumat tamhleto. Jak k tomu vlastně došlo? Jestli ten zájem teda je prostě nějaká tvoje podstata, anebo jestli si vědomě se rozhodl takhle? Ptáš se, do jaký míry to byl jakoby řízený proces. Ano. Já si nemyslím, že bych
Takhle, jako myslím si, že velký podíl na tom byla taková ta obyčejná zvědavost. Jo? A já mám spíš teda takový analytický myšlení, takže hledám tam ty společní jmenovatele, ty příčiny. A proto právě jsem se poměrně rychle jakoby propadnul, jo? Jakoby do těch principů. Nezůstal jsem na povrchu. Naopak, pokud poznám, že určitá jakoby věc, já nevím, se řídí nějakýma hlubšíma principama, tak pak spíš jako systematicky nestrácím čas poznáváním nějakých jako specifičností té konkrétní věci. Jo. Spíš jdu na ty principy a pak zkouším z toho odhadnout jakoby ty větší trendy nebo dívat se na to z většího časový nadhledu. Protože spíš jako dneska riziko je v tom, že člověk lehce se zahltí informacema, nebo ono se úplně mozek jako nejde zahltit, jo, ale jde ztratit čas, to je velice lehce. Takže pak je potřeba se dívat na ty širší významy. A když se vrátíme k tomu stárnutí a té dlouhověkosti, tak co tě přímo vedlo do těch témat? Pamatuje se nějaký moment, už třeba jako dítě nebo jako teenager, nebo podklo tě to až teprve, když se setkal s těma high-tech startupama, že vlastně v té oblasti toho zdraví můžeme dosáhnout nějakých docela potenciálně zajímavých výsledků, zajímavých rovin pro budoucnost člověka. Kdy byl ten moment, kdy se začal zajímat o tu dlouhověkost? No, nevím přesně, samozřejmě jakoby to, ten systematický zájem začal v okamžiku, kdy jsem, řekněme, začal nacházet víc jakoby těch důkazů, jo, co vlastně lze už s tím dělat. Jo. Ale nicméně moji známí si ze mě dělali legraci už někdy před 25 lety, když jsem po přečtení nějakých článků v časopisu 21, nebo co to tenkrát bylo, tak jsem začal prohlašovat, že tady budu žít do 120. A tak jako tenkrát se mi trošku vysmáli. Takže to bylo možná období, kdy jako už zřejmě mi to dávalo nějakou logiku. Jo. No samozřejmě ten otázka dlouhověkosti je filozoficky složitější, protože vy tam vlastně překonáváte určitý paradigmata, jo, když o tom mluvíte, ale když se na to podíváte jakoby z toho vědeckého pohledu, zanalyzujete si to na nějaký časový linii do budoucna, tak poměrně snadno dojdete k tomu přesvědčení, že jakoby ty věci dávají logiku a dává to prostě smysl určitým těm věcem věřit. No a co se týká teda tohle tématu, tak co se vlastně děje teď ve světě? Co to stárnutí je a proč má vůbec smysl se to teda zajímat? No, to je možná jeden z hlavních důvodů, proč vlastně i minulý rok jsem se tomu začal takhle aktivně věnovat a třeba založil jsem ten fond anebo i Longevity Forum, že jo, který taky můžeme zmínit, tak bylo právě poznání toho, co se děje. Jo, a to poznání, u tomu právě třeba pomohla hodně ta Singularity University, poněvadž jsme tam měli řadu přednášek třeba od analytiků vlastně Světové banky nebo prostě od lidí, kteří zkoumají ty globální trendy a v tomhle případě demografický trend z pohledu stárnutí je naprosto jakoby šílený, protože samozřejmě o tom, že populace stárne, o tom asi ví každý. Ale o tom tempu toho stárnutí, tam si myslím, že to je poměrně překvapivý, protože opravdu jsou tam faktory, který ví málo kdo. Ku příkladu, myslím si, že tenhle rok jsme třeba v období, kdy počet lidí nad 60 let celosvětově překročí počet lidí, respektive dětí pod 5 let stáří. Což je samozřejmě poprvé v historii lidstva, kdy se něco takového stalo. A teď ještě, když si představíte, že ten hlavní drive jakoby těch mladých lidí anebo dětí pochází ze subsaharské Afriky, tak samozřejmě ta zbylá část světa na tom začíná být opravdu špatně.
Mluví se o takzvaném jakoby čísle, jakoby reprodukčním čísle. Zná, ví se, že musíme dosahovat nějaký 2,1 dítěte na pár, aby vlastně docházelo přirozený jakoby reprodukci, zná, aby počet obyvatel neklesal. No a samozřejmě v Evropě jsme dávno už pod touto hranicí, já nevím, to je 1,4 nebo něco takového, záleží na tom, v které zemi. Čili populace nám stárne. A to znamená jinými slovy, ta část populace, která je v produktivním věku, to znamená v nějakých, řekněme, 25 do nějakých 55, tak se nám vlastně by pomalu odsouvá za tu hranici té produktivity. A to samozřejmě má potenciálně ohromné dopady na ekonomiku. Ale nejenom tohle. Druhá věc je, že se stárnutím souvisí samozřejmě množství nemocí a vůbec náklady na zdravotní péči stárnoucí populace. A zase málo kdo ví, ale spíš jenom tuší, že do jaké míry ty náklady rostou, že možná 3/4 těch nákladů na úrovni jako průměrného jednotlivce se odehrávají vlastně po nějakém 55. nebo 60. roce, 55. roce věku. To znamená, to je další takřka exponenciální křivka, tentokrát jako na té nákladové stránce. No a když se pak zamyslíte nad tím, jaký ten trend bude v té konkrétní ekonomice, tak zjistíte, že ty křivky vlastně musíte vynásobit. Jo? Že ten větší počet lidí, vyžadující násobně větší péči a náklady, vlastně ústí v podstatě v obrovský problém. Jo? Tomu problému se někdy říká silver tsunami. No a s tím samozřejmě jako se moc nepracuje, protože jsou to efekty, které nastávají většinou po období nějakých 4-5 let do budoucnu, takže za hranicí volebních období politiků, že to je jakoby špatně, cokoliv v tomhle směru je špatně prosaditelný. A ještě k tomu přidám jeden faktor, a to je vlastně aktuálně vidět teďka v té koronavirové pandemii, že vlastně ty efekty nebo závažnost onemocnění úzce souvisí s věkem. Závažnost onemocnění covidem. Takže když si opět přidáte další křivku, a to je vlastně potom dopady takovýhle pandemie, a to nemusí být jenom koronavirus, to může být cokoliv dalšího budoucnosti, kdy ty největší nebezpečí je právě zase u těch stárnoucí populace anebo nemocní populace, tak to je opět další nějaký prvek, který k tomu prostě násobíte. A ta katastrofa potenciální, a možná nejenom potenciální a takřka jistá, ve výhledu několika příštích let je v podstatě před námi. A to byla ta motivace, když jsem říkal, ano, ale je potřeba s tím něco udělat, respektive přispět k tomu řešení. Já se nepovažuji za nějakého spasitele, který teďka tady něco jako udělá, co jako všechno vyřeší, ale jsem zastánce takového toho proaktivního přístupu, že vidím problém, tak se můžu buď rozhodnout, že ho budu ignorovat a vyřeší ho někdo jiný, anebo se do jeho řešení pustím sám. Tak já jsem se rozhodl do toho řešení pustit a vlastně přispět k tomu. No a tím řešením v oblasti právě stárnoucí populace se jeví takzvaná geroscience hypotéza. Geroscience hypotéza vlastně říká, že když určitým způsobem budeme adresovat ty primární příčiny stárnutí a zdraví a snižování jakoby zdraví populace, tak se nám podaří tu křivku poklesu produktivity a nárůstu zdravotních nákladů vlastně sploštit, respektive ten jakoby oddálit. A to není něco, co by jakoby ta geroscience hypotéza, že by to vzniklo jakoby minulý rok, a hovoří se už o tom několik let, dokonce před 8 lety vznikla takzvaná longevity dividend ve Spojených státech, ale samozřejmě ty důkazy z oblasti vědy ještě nebyly tak jasné, aby řekněme to, že z toho jsme schopni, bylo vlastně důvěryhodně proveditelné. V posledních třech letech, ale ten
vlastně vývoj v oblasti výzkumu stárnutí, těch příčin stárnutí a možností s tím něco dělat, ohromně akceleroval. My v tuhle tu chvíli víme, a je to podloženo klinickými studiemi, že biologický věk člověka, což je vlastně to, co ve skutečnosti určuje stárnutí, je možné ovlivnit. Samozřejmě negativně, tím, že máme špatný životní styl nebo jsme zatíženi nějakým toxiny z prostředí, anebo pozitivně. Ale ještě nedávna se nevědělo, jak obrovský jakoby rozsah toho ovlivnění může být. A v tuto chvíli to vypadá, že to je plus minus 20 let. Což je ohromný číslo. Máte 40 let, vlastně, kde jakoby se dá s tím manipulovat. To znamená, ta geroscience hypotéza vlastně říká, pojďme jakoby pomoci lidem ovlivnit ten biologický věk, řekněme, buď zpomalit jeho růst, nebo dokonce ho zvrátit a tím pádem vlastně i zpětně zapůsobit na ty křivky a prodloužit tu potenciální produktivitu a tím samozřejmě nemyslím odchod do důchodu, tím myslím přirozenou aktivitu lidí, že jo, a ochotu něco jako dělat, nějak přispívat té společnosti a oddálit vlastně nárůst těch zdravotních komplikací, což nejenom, že to souvisí s oddálením těch nákladů, ale samozřejmě to přispívá ke kvalitě života těch lidí, jo, takže to je vlastně zlepšení toho takzvaného health span, to znamená říká v angličtině, se říká buď lifespan, čili je to doba dožití a healthspan, to je doba dožití ve zdraví, to znamená doba, po kterou ten člověk vlastně se necítí být nějak omezen v tom, co by dělal. Takže ta geroscience hypotéza samozřejmě dává ohromný smysl a bylo to taková hlavní motivace, proč vlastně jsem založil ty aktivity, přičemž fond je logicky aktivita, která směřuje do oblasti startupů, který s těmi intervencemi pracují nějaké peníze. Ale zároveň je to potenciálně možná ta nejlepší investiční příležitost, která nás může čekat, protože ukažte mi jakoby průmysl nebo sektor, ve kterém máte 8 miliard potenciálních zákazníků a exponenciální vývoj. Takže to pokládám jako za samozřejmě finančně velice výhodné pro kohokoliv, kdo zároveň tím ale může samozřejmě i přispět k velmi pozitivní věci. To zní jako takovej metaobor, kde ta dlouhověkost tak pod sebe zahrnuje právě jak ty ekonomické dopady, různý dopady globálních krizí a podobně a součást toho je právě i to zdraví, co se už jako týká každého z nás, protože když ten náš mozek uvažuje o krizi, tak je to pořád něco vnějšího, to je stejně jako exponenciální růst, nedokážeme to pochopit. A daleko lépe chápem něco, co se týká nás jako samotných. A tady to vypadá jako takový průsečík všeho, že se tam potkávají ty všemožní problémy a že se to člověk dokáže daleko líp asociovat se svým životem. A další, co mi k tomu napadá, tak je obecně to téma smrti, což je pořád tak jako tabuizovaný v té dnešní společnosti. A Vojta má než se zeptáš ještě, než se Krištof ještě zeptá, tak právě mě to hrozně baví. Já jsem přesně měl v hlavě to slovo průsečí těch několika věcí zároveň, jak to ještě jako zaobalil vlastně, protože myslím si, že dobrý vlastně to rychle jako shrnout tu jednoduchou jako premisu toho, proč je to tak vlastně důležitý. Jenom to, že přesně jak se povídal, ten produktivní věk, který vlastně mezi 25 až 55 lety, tak vlastně ta nejjednodušší věc, co chceme udělat. Ty lidi, kterým je 25 až 55, prostě těch je míň a míň a míň, protože samozřejmě se rodí míň a míň lidí, jak víme. A jenom vlastně tohle to vzít a prodloužit ten věk třeba do 70, kdy najednou prostě budeme úplně zdraví, moci se hýbat, přemýšlet a dělat všechno, co jsme dělali v těch 30, 40, 50. Takže vlastně je to taková ta odpověď a vlastně jako jiná odpověď, kromě nutit lidi, aby rodili víc jako dětí, není, že jo, nebo jako neexistuje víceméně, takže tohle je hrozně zajímavý a ještě k tomu vlastně se na to napojuje ta finanční stránka věci,
kdy vlastně opravdu ta náročnost vlastně v té finanční stránky po těch 65 let a víc je ohromná. Takže si myslím, že tam je jako nádherný potenciál v tom a hrozně se mi líbí, kde si vlastně našel ten průsečík toho všeho a čemu se věnuješ a že vlastně k tomu aktivně, vlastně velice aktivně přispíváš, takže to mě moc baví tohle z toho. Tam je, ty jsi to vysíš, jak si myslím, velmi dobře. A je tam navíc ještě jedna další obrovská páka, jo, která vlastně vyplývá z toho vlastního takzvaného ozdravení. Protože samozřejmě nebavíme se jenom o jakoby tom, že se jenom prodlouží nějaký aktivní věk, ale bavíme se o tom, že lidé budou zdravější, protože samozřejmě to snížení nebo omezení toho biologického věku samozřejmě souvisí primárně s chronickýma nemocema. A víme, že jako zdraví člověka se samozřejmě skládá jak z té části jakoby fyzické, fyziologické, tak i z té psychické. To znamená, jedinec, který ty věci jakoby má v pořádku, tak samozřejmě se na tom světě projevuje trošku jinak. A je zajímavý, že když jako každý asi logicky mu dojde, že když je člověk zdravý, tak samozřejmě asi líp se s ním dá víc, že jo, a může být i hodnější na ostatní lidi a tak dále a tak dále. Ale tady existují i další vlastně zajímavý psychologický, to nejsou jenom hypotézy, ale je to podložený studiema, že vlastně když člověk uvažuje o své budoucnosti, tak tam funguje takzvaný fenomén discountingu. To znamená, že on o sobě sama v budoucnu, čím dál je ta budoucnost vzdálenější, tak vlastně tím méně je to on. Jo, až řekněme, když je to nad 10 let a více let, tak řekněme běžný člověk, když si sama sebe v té době představí, tak sobě vlastně nemá emoční vztah, jo, považuje se vlastně za cizí osobu. No a to má samozřejmě logický dopad na tom, do jaké míry ti lidé akceptují dlouhodobé plány a dlouhodobé priority. Když si představíte ty největší výzvy, kterým čelíme, samozřejmě třeba globální oteplování, tak proč na to relativně málo lidí nebo nedostatečný množství lidí reaguje? No protože to samozřejmě řeší problém, který se týká někoho jiného v budoucnu, protože to už nejsou oni. No a teďka jakoby, proč o tom mluvím? Před, myslím, 2 měsíce vyšla zajímavá studie, psychologická studie, která se zabývala fenoménem tohodle toho testování, toho discountingu, ale za předpokladu, že člověk jakoby přijme myšlenku, že biologicky nestárne. Jo? To znamená, jdeme tomu, představím si sebe sama za 10 let, anebo třeba i za 50 let, ale nejsem jakoby biologicky zestárnutý. Jo, na to existují nějaké psychologické postupy. Oni dokonce využívali se asi tisíce lidí na testování. A mimochodem část z toho, asi já nevím, 1/4, byla zvláštní skupina, to bylo v rámci nějaké konference a to byly biohackři. Jo, to znamená lidi, kteří jakoby měli mít tendenci jakoby nejvíc věřit té představě, že jako biologicky nezestárnou. No a samozřejmě zjistili, že když člověk odbourá v tom ten koeficient toho stárnutí, takže najednou ten discounting zmizí. Že ti lidi jsou daleko lépe motivovatelní pro vzdálenější cíle. Že to není, o to se postarají moje děti. Ale já dělám něco pro sebe do budoucna. Čili mluvím o tom proto, že je možné, že vlastně tím, že vlastně vysvětlíme, že je možné se svým biologickým stárnutím něco dělat, že je možné svoji budoucnost nediskountovat, tak budou lidé daleko lépe motivovaní dělat něco pro ty dlouhodobé cíle, pro ty hlavní problémy, které samozřejmě nejsou o úplně tom současném čase. Jenom k tomu diskontování, to je hrozně zajímavý, protože ona existuje i teorie úzkosti toho, když se poruší to diskontování v tom negativním slova smyslu. Ty tady mluvíš o tom pozitivním slova smyslu, že si představujeme, jak jsme zdraví, jak můžeme žít díl, představujeme si sebe jako třeba, že jsme úspěšní v nějaké oblasti a tak podobně, a jsme vlastně otevření a jak jsi přesně říkal u tebe, že se ti povedlo
si to vlastně jako dovolit, že můžeš dělat věci, ta změna toho mindsetu, tak tohle to vede k tomu rozkvětu a k té otevřenosti tomu světu a vlastně smazání nějakých aspektů toho diskontování. Ale když si člověk představuje v té křivce rozhodování v sebe v budoucnosti, jak je někde, jak třeba, že přemýšlí, kde všude může zemřít nebo něco podobného, protože to se může stát kdekoliv a my to automaticky, náš mozek to automaticky inhibuje. Ale když se tohle poškodí, tato schopnost, tak najednou člověk může být v úzkosti právě v nějakém tom negativním scénáři. Že to je zajímavé, že tam jsou jako oba dva vlastně světy a že je dobrý myslet na ten jako v uvozovkách světlejší svět, který nám otevírá a vlastně bude pro nás jako pozitivní, aby jsme se právě nedostali třeba do těch úzkostí. No, to byla zajímavost, o který jsem právě četl nedávno v rámci teorie té úzkosti, že to vlastně funguje obouma směrama. Tak jsou tam i jakoby z pohledu těch intervencí, o kterých třeba my uvažujeme na to ozdravení, na to snížení biologického věku, tak to samozřejmě má dopad i na takové ty bezprostřední reakce v těle typu snížení zánětlivosti, že jo, snížení takový ty fear reakce, to znamená, ty lidi jsou pak méně náchylní na to poslouchat populistickým výzvám nebo prostě nějakému alarmování, prostě, který má za cíl spíš jako lidi dezorientovat, aby pak nevěděli, co se děje. Takže domnívám se, že tam může být celý spektrum pozitivních i pákových efektů v tom, co děláme. Ale samozřejmě základem je to, aby se lidé dozvěděli, že je možné s tím svým zdravím něco dělat a že to může mít takhle dramatický dopady na jejich jakoby opravdu schopnost fungovat a ten biologický věk. A to je to hlavní, čím se zabýváme s obrovskou vědeckou oporou. Ale bojujeme samozřejmě s celou řadou, řekněme, určitých paradigmat, které jsou v lidech zakořeněný. A ono je to logické, no, poněvadž samozřejmě smrt je něco, s čímž se náš vlastně, nebo jakýkoliv biologický organismus potýká od jak živá. Samozřejmě ne všechny biologické organismy jsou smrtelné, ale minimálně ty do nějaké míry vědomé nebo inteligentně interagující. A i pro člověka je to něco, s čím vlastně je tady od jak živa. A zase jako známe jakoby jiný psychologický fenomén, což je racionalizace. To znamená, jestliže je něco, čemu se nemohu vyhnout, tak si samozřejmě poměrně dobře zdůvodním, proč je to vlastně dobře. Jo, protože jinak bych s tím samozřejmě emočně špatně vycházel. Jo. Takže samozřejmě smrt je něco, co bylo odeživa nevyhnutelné a bylo to v podstatě dennodenní součástí života našich předků nebo předchůdců. Takže ta racionalizace smrti a dokonce potřeby smrti dokonce přerostla do takové míry, že dokonce je jakoby negativně vnímáno jakékoliv zpochybňování tohoto jakoby takzvaně přirozeného mechanismu. No a to je samozřejmě to, co každému přirozeně naskočí při tom, když se nad tím začne trošku zamýšlet nebo někdo něco, já tady prostě budu mluvit o dlouhověkosti a většina lidí v pozadí uslyší takový ten hlásek jako a to přece není přirozený, to je špatně, tak by to být nemělo. Jo, a to je samozřejmě pochází jako historické, říkám, je to logický vývoj a bez toho, aniž by se nad tím člověk jakoby pořádně zamyslel, tak řada lidí dokonce ani vlastně nechce žít déle, jo, protože druhá věc, která jim naskočí při té úvaze, je, že se vlastně protahuje ten věk toho dožití. To znamená takový to, ten věk, kdy je člověk omezen, kdy je prostě má ve svých očích ty své, já nevím, dědečky, babičky, kteří viděli, jak v těch posledních letech života vlastně na tom nebyli dobře. Takže to je první reakce, kterou vlastně každý dostane. Ale samozřejmě zase o tom to není, protože nebavíme se o tom věku dožití, bavíme se o tom věku toho, kdy je člověk vlastně ve zdraví. A teď možná otázkou, jestli vůbec teda má smysl se bavit o té nesmrtelnosti. Jo. Samozřejmě v tuto chvíli není nikde žádný vědecký předpoklad, proč bychom mohli být nesmrtelní,
ale zároveň neexistuje ve vědě žádný důkaz, proč bychom vlastně museli být smrtelní. Jo, ten, zase, když se vrátíme k těm komplexním systémům, tak jsou to nějaké jevy, které mají určité zákonitosti. Existuje takzvaná informační teorie stárnutí, která do značné míry vysvětluje, proč se děje to, co se děje, proč stárneme. Ale nikde v tom opět není důvod nebo základní důkaz k tomu, aby ta věc vlastně, nebo ten proces nebyl ovlivnitelný. Nakonec naše tělo to umí, že jo, zárodeční buňky, nebo vlastně i jsou schopný vlastně návratu do toho původního pluripotentního stavu. To znamená, vlastně tělo je schopno určitý typy buněk omlazovat takřka do nuly, nebo je vyrábět a naplnit je jako genetickým kódem, který je v pořádku. No, ještě je možná jedna otázka, která taky bývá často jakoby argument používána, když se bavíme na téma vlastně prodlužování a teď řeknu života, že jo, jak jsem říkal, každý si pod tím představuje tu dobu dožití, takže ten argument je, že samozřejmě už teď dochází na Zemi k přelidnění a samozřejmě to je ta největší hrozba, že jo, to možná i ten hlavní jako driver toho globálního oteplování. No, ale tady je opět zase něco, co vychází, nebo ten argument vychází z informací a z komunikace těch informací, které jsou třeba i desítky let staré. Poněvadž to, že ta populace roste exponenciálně už dávno neplatí. Jo, ten největší jakoby sloup toho růstu byl někdy kolem roku 68, někdy myslím kolem roku 2002, už se to definitivně jakoby ta křivka zlomila na opačnou stranu a začala jakoby ten růst začal klesat a nejnovější jakoby modely mluví o tom, že populace bude kulminovat okolo 10 miliard. A je to samozřejmě daný tím, že díky zrychlující se nebo zlepšující se zdravotní péči i v těch rozvojových zemích tak rychle klesá vlastně to populační číslo a dokonce ta změna třeba historicky v Anglii, myslím, teďka znám přesně, nepamatuju si přesně ty čísla, jo, ale ten pokles nějakých, já nevím, 5 dětí na rodinu pod ty 2 trval asi 100 let, jo, díky tomu vývoji. V nějakých státech Severní Africe toto proběhlo asi za 20 let. A teďka to vypadá, že v některých dalších státech už jakoby níž v Africe to možná proběhne už za 10 let. To znamená, ta rychlost jakoby poklesu nárůstu toho, rychlost poklesu nárůstu, to je dobrý. To jestli se v tom někdo vyzná. To je opravdu jako strašně rychlý. Jo. To znamená, proto tam mimo jiné i ty modely. Ještě tak před dvěma se mluvilo o 12 miliardách, teď už se mluví jenom o 10 miliardách. Jo. Čili ten problém není v tom, že by hrozilo přelidnění, protože ta křivka pak bude mít tendenci nejenom kulminovat, ale i klesat. Ten problém je naopak v tom, že my vymřeme, pakliže se svým zdravím a potenciálně teda dlouhověkostí nebudeme něco dělat. Nehledě na to, že nás nebude nikdo živit, že jo? Pakliže zůstaneme ve stejném stavu a jakoby v té stárnoucí populaci. Jo? Čili to je vlastně další jakový, typický argument nebo otázka, která každého napadne, když se o tomto bavíme. Tohle zmiňuje i Hans Rosling ve své knížce Faktumbuva, kdy tam právě popisuje efekt, jak když ty rodiny například v té Africe, které jsou pod nějakou, nebo na nějaký ekonomický úrovni, řekněme jako velmi nízký, tak právě mají vysoký počet těch dětí, protože pro ně to je jako za prvý jim pro ně to závisí, jako jejich přežití vlastně na tom závisí, jako i na těch dětech. Za druhý je tam i vysoká úmrtnost, tím pádem oni jsou i zvyklí na to, že prostě mají více rodin dětí, protože jim některé právě jako velmi často právě zemřou. A právě když ta rodina tak stoupá po tom ekonomickém žebříčku, že dostanou určité úrovně, tak to pak padá pod tu hranici vlastně automaticky. Že to není tak, že když někdo má větší ty lepší ekonomické podmínky, že si drží vlastně ty standardy rodinný, ale mění se úplně celé rozpoložení té struktury, jako je třeba rodina.
A k tomu to mě vede například k takovému modelu jako Japonska. Protože v Japonsku, tak oni jsou velmi vyspělí, jak technologicky, tak i společensky, ale to populační číslo tam klesá, že rodí se tam méně dětí a je to už označovaný i jako takový problém. Tak jestli můžeme do budoucna i uvažovat o tom Japonsku jako o takovém modelu. No, není to jenom Japonsko. Japonsko samozřejmě se o tohle téma velice zajímá, i když zase z druhé strany jsou tam nějaké jakoby kulturně omezující jakoby síly, takže třeba v oblasti výzkumu moc jakoby daleko nejsou. Tam je na tom třeba lepší Singapur, který je extrémně jakoby pokročilý v ohledu výzkumu stárnutí, zároveň má jeden z největších problémů právě stárnoucí populace. Jo. Ale Japonsko přesně tak, to je ohromně prostě extrémně stárnoucí komunita, obecně Evropa, Rusko, že jo, to je, tam je ohromný problém a tam, jako, tam tendence to řešit samozřejmě není. Navíc je tady ještě jeden problém, že se globálně mluví o prodlužování toho dožití. Jo. Mluví, že v zprávách slyšíte, že jakoby stoupá věk, kterého se dožíváme a tak dále, čili stoupá ten lifespan, ale typicky v těchto těch zemích, včetně České republiky, nestoupá ten healthspan, čili ten věk toho zdravého dožití je vlastně stagnuje poměrně dlouhou dobu. A největší rozdíly třeba, nebo největší rozdíly jsou právě ve státech typu Rusko. A samozřejmě i v některých rozvojových zemích. Jo. Třeba Recetox z Masaryku univerzity dělali studii, která jako nějakou jakoby, de facto která měla za úkol zjišťovat Recetox, to byla jiná firma, která, nebo jiná organizace, která se zabývá vlastně měřením lidského věku v pomocí glikanů, jsou ty cukrový obaly proteinů, a ty dělali studie v několika zemích a zjistili, že obecně třeba v těch rozvojových zemích ta rychlost toho stárnutí je rychlejší, jo, ta akcelerace. To znamená, že vlastně i v těch zemích, které mají, kde je kombinace rychlého stárnutí a zároveň nízkého populačního čísla, což je třeba Rusko, tak to vlastně ten problém je ještě daleko, daleko větší. Ty jsi tady zmínil informační teorii stárnutí a já bych se tě chtěl zeptat, co to znamená vlastně informační teorie stárnutí? Je to nějaký způsob právě měření toho věku biologického? Vlastně ono to trošku navazuje na tu otázku těch principů, jak jsme se bavili na začátku. Jo? Čili samozřejmě stárnutí je možné ovlivňovat různými způsoby. A tady vlastně člověk může samozřejmě přestat kouřit a cvičit a tak dále, což můžou být jaký základní intervence a zdravě jíst. Ale samozřejmě někde jsou nějaké základní příčiny, proč je to tak, jak to je. A ty základní příčiny samozřejmě jsou skryté někde v našich genech. V konce probíhala velká studie na takových těch superdlouhověkých lidech. Tu studii dělal Nir Barzilai a zkoumali, v čem se vlastně liší. Co vlastně dělají jinak. Jo? Jestli třeba že obcházeli, měli to nějakou jakoby demografickou skupinu, která byla relativně homogenní, ty lidi se dožívali třeba 110 a více let, jo? A oni samozřejmě zkoumali i jejich potomky, že jo? Protože pak zkoumali, jestli zdědili ty faktory, jestli taky žijou déle. A tam třeba zjistili, že většinou ty lidi vlastně ani jako zdravě nežijou. Jo, třeba ta jedna paní, ta se jí ptali, já nevím, asi ve 105, kdy přestala kouřit. On říká, no v 96. On říká, no a to vám nikdo neřekl, že to jako škodí zdraví. No všichni tři doktoři, kteří mi to říkali, už jsou dávno mrtví. Zkoumali samozřejmě, jako, co dělá, jestli třeba spějí po obědě, nebo jestli jedí ryby, anebo co. Ale v podstatě nedošli z pohledu životního stylu k ničemu zásadnímu, samozřejmě došli k nějakým genetickým předpokladům. To znamená, zřejmě existuje nějaký malý procento lidí, možná na úrovni 2%, kteří mají ty genetické předpoklady k té dlouhověkosti.
To znamená jinými slovy, nějak to jde v těch genech zařídit, ale samozřejmě většina lidí to nemá. To znamená, většina lidí to kouření opravdu uškodí. Jo. Teď jsou prozkoumaný ty, jakoby, co to přesně, jako, jak to třeba kouření ovlivňuje, tu, ten věk, ale v zásadě není úplně prozkoumáno, co je to, tou prapůvodní příčinou stárnutí. A ta informační teorie stárnutí je něco, o čem začal vlastně mluvit profesor David Sinclair z Harvardu. Minulý rok na to téma napsal i takovou popularizační knížku, která se jmenuje Lifespan. A mimochodem takový malý teaser, příští měsíc vyjde u nás český překlad. Jmenuje se Konec stárnutí. Nakladatelství Melville. Tak jako doporučuju, to je opravdu jako obrovský jako insight do této oblasti. A on vlastně to popisuje tak, že problém, samozřejmě známky stárnutí a tak dále, taky o tom můžeme zmínit, že dochází k nějakým jako modifikacím těm genomu, ale zásadní problém je, že nedochází k modifikacím, nebo že lidské tělo nedokáže opravovat to, jakým způsobem ten genom je čten, protože vlastně lidské tělo funguje tak, že se ty informace, které jsou uloženy v té knihovně genomu, vlastně přepisují a vyrábí si z toho, jdeme tomu, proteiny a teď vlastně de facto dělá všechno to, co je potřeba, aby se v těle dělo. Ale samozřejmě každý genom, každé buňce je stejný, to znamená, aby buňka věděla, že buď je neuronem, nebo je buňkou v játrech, nebo já nevím, makrofágem, tak je to právě určený tím, jak je poskládán ten její epigenom a takzvané epigenetické markery, což jsou nějaké skupiny molekulární, které se nad tím genomem pohybují. Je to vlastně zase takový obal kolem toho genomu. A ta informační teorie stárnutí vlastně říká a přirovnává to zjednodušeně k tomu, že ten genom DNA je vlastně digitální informace, mimochodem extrémně stabilní, jo, proto taky můžeme třeba z nějakých pravěkých zbytků třeba ten genom ještě získat. Ale je to vlastně taková knihovna. A ta epigenetika nad tím je vlastně analogová informace, která má tu výhodu, že v průběhu života se modifikuje, to znamená, dokáže se přizpůsobovat okolnostem a reagovat i na nějaký třeba i mezigenerační přenos nebo ovlivnit a nadejme tomu i tím, co člověk vlastně s tím se potkává, co prožívá. Tím pádem jsme schopni jakoby lepší adaptace, protože kdyby to bylo jenom evoluční vývoj na bázi změny DNA, tak to by samozřejmě neběželo tak rychle, jak vidíme, že to kolem nás běží. A ta informační teorie stárnutí říká, že vlastně problém nastává, když se teda vytváří nová buňka a kopíruje se transkript, nebo nejenom když se vytváří buňka, ale probíje ty procesy v těle, transkriptují se ty informace z toho DNA, tak se vlastně vznikají chyby a ten epigenom, vlastně respektive ty markery nad tím, vlastně vytváří jakési hodiny biologické a ty postupně jakoby se posouvají a omezují schopnost těla dělat to, co má. A tím pádem se degraduje ta informace. David Sinclair to přirovnává, já nevím, DVDčku, které má svůj digitální obal a na povrchu je třeba poškrábané. A čím více poškrábané, tím víc to přeskakuje, až to přestává hrát a v podstatě to nefunguje. Ale když ten obal vyleštíte, tak se znova zpřístupní ta digitální informace. Takže oni zjistili, že existují geny a proteiny na to navazující, takzvané sirtuiny, které dokážou opravovat ty epigenetické značky, respektive jakoby resetovat do míst tam, kde byly v době, kdy ta buňka byla mladá, jo, nebo ten organismus byl mladý. A tím vlastně kaskádovitě v těle vlastně vytváří znova, spravují vlastně všechny procesy, které na to navazují. Takže vlastně informační teorie stárnutí je ztráta informace a oni pomocí obnovy té informace přes ten epigenom vlastně dokážou de facto vrátit ty hodiny a tím pádem omladit tu buňku. Samozřejmě to bylo jako velmi zjednodušeně popsáno, takže nevím, jestli všichni pochopili, ale proto doporučuji tu knihu Konec stárnutí, kde je to popsáno daleko, daleko jako lépe, než já to dokážu interpretovat. Mm-hmm.
My to máme vždycky takovou metaforu na tu epigenetiku, že to DNA, to je právě jako takový vlákno, a pak ten epigenom, tak to jsou jako takový žvejkačky, ty metylace, ty se potom přilepujou na to vlákno a ovlivňujou, jaký geny jsou potom následně zaplý, jaký vyplý, a to ovlivňuje to, jaký v té buňce vznikají proteiny. A protože my jsme složený všechno v našem těle, tak je složený z proteinů, a když ten to, jak se ten gen zapne nebo vypne, tak ovlivní vůbec složení toho výsledního proteinu, tak potom fakt ovlivňuje to, jak se měníme tím životem přímo jako fyzicky a strukturně. No, k tomu vlastně ještě mě baví nakreslit takový obrázek dvou rovin. Ta první rovina je ta, že si musíme uvědomit, co se děje v každé buňce lidského těla neustále. Neustále dochází k poškozování toho genomu. To je to vlastně to stárnutí. Ale proto, aby ten organismus přežil vůbec nějakou dobu, tak existují mechanismy, které automaticky opravují ten genom. Prostě už máme na začátku, když se narodíme, mechanismy toho, že pořád ten genom opravujeme. To jsou právě třeba ty sirtuiny a další věci. Je to přímo při těch transkripcích, přímo při tom dělení těch buněk. No a takže tady máme dva světy najednou. To poškozování, to vlastně stárnutí, a pak ten svět těch oprav. A teďka je to hrozně krásný obrázek, protože jenom stačí, aby jsme převážili ten svět oprav a snížili ten svět toho poškozování. A tímhle s tím vlastně budeme posouvat ten health span, ten vlastně tu dobu kvality toho života a potom i tu dobu dožití. Takže mě baví vždycky to zjednodušit a vidět vlastně přesně, jako jak to vypadá. Sice je to extrémně jako zjednodušení, ale když půjdeme na jádro věci, tak takhle to doopravdy vlastně vypadá. No, máš pravdu, ono vlastně dokonce ve finále to, my to nepotřebujeme vidět nějak složitě, ono to ve finále je jednoduchý, protože to tělo nebo ta buňka má v sobě prastarý mechanismus právě toho opravování, který logicky měl svůj význam v historii a v evoluci. A pro nás ale nešťastně ten mechanismus se spouští v období takzvaného strádání. To znamená v období, kdy buď máme málo jídla, nebo je nám zima, nebo vlastně jsme do nějaké míry omezeni ve svém komfortu. Vcelku logicky, poněvadž když máme komfort, máme dost jídla, tak se zapíná druhý program, a to je růst. Jo, základní jakoby priorita evoluce nebo vývoje je růst a množit se, takže když máme všeho dost, tak vlastně buňky se množí a nic neopravují, respektive opravují minimum, a ono samozřejmě s přibývajícím věkem je to pak daleko citlivější. No a problém naší civilizace je v tom, že my jsme se uvrhli do komfortu, svá těla jsme, teda nějaká část naší civilizace, že posadila do komfortu dostatku potravy, možná přebytku potravy, tepla a tak dále. Tím pádem jsme vlastně minimalizovali činnost toho repair organ, té opravovací funkce, a z toho plyne teda ten rozdíl mezi tím zdravím a tím tou celkovou dobou dožití, protože samozřejmě medicína nám pomáhá potom jakoby odstraňovat ty následky a tím prodlužuje naše dožití, ale v podstatě se neopravují ty příčiny. Tady jenom zajímavý, já jsem psal bakalářku na vlastně zánět a zánětlivost organismu, a to je hrozně zajímavý faktor v tom všem, to je taková zase takový průsečík všech těch jako směrů a v toho pohodlí, co vlastně máme, a i třeba toho stresového života, jenom rychlost dnešní doby, bydlení ve městě, to je prostě stresový faktor a jiný kontext, než jsme v evoluci kdy měli. No a ukazuje se hrozně zajímavá věc, že když se poškodí nějaký buňky, tak budou právě dělat bordel v tom organismu a zvyšovat tu zánětlivost. Jenomže zánětlivost zase snižuje aktivitu těch sirtuinů, ty sirtuiny, kteří by měli opravovat ty buňky. Takže najednou je to takový začarovaný kruh, kdy větší poškození znamená vyšší zánět a vyšší zánět znamená vyšší poškození, protože nejsou aktivní sirtuiny. Takže jenom vlastně takový tip na to, kam se vlastně jako zaměřit a proč my řešíme tolik vlastně adaptogeny a proč řešíme biohacking. My řešíme taky ten kód života, vlastně code of life. A to je to, že můžeme vlastně začít snižovat ten zánět právě třeba fyzickou aktivitou, saunou, může to být půstování a tyhle ty věci. To jsou jenom takový jako základní hinty, takový základní typy, který vlastně s čím můžeme pracovat. Mimochodem zánětlivost právě při těch výzkumech jakoby stárnutí lidí
těch lidí, kteří teda jakoby dosáhli vysokých věků, takzvaný centuriánů nebo super centuriánů a super a tak dále, tak je samozřejmě měřili, co jak v nich je v pořádku, nepořádku a tak dále, a zjistili, že tam není moc jakoby shodných faktorů, kromě jednoho, a to je zánětlivost. Že tito zdravě stárnoucí lidé měli nižší zánětlivost. Samozřejmě on je to na jednu stranu efekt, ale zároveň příčina různých jakoby procesů v těle. No a samozřejmě cokoliv, co s vám může snížit tu zánětlivost, patří mezi ty základní intervence, které pak ve finále směřují k tomu healthspanu, k tomu snížení případně biologického věku. U tohle je zajímavé, když se člověk baví o stresu, protože stres je v těle vnímané jako spousta různých věcí, může to být jenom aktivace organismu pomocí stresových molekul, ale taky to je věc, kterou produkují buňky, jako jsou různý stresový oxidační radikály, které právě toxický, řekněme, látky, které v tom nadbytečném množství poškozují ty buňky kolem. A my neustále vlastně snažíme mluvit o těch dvou stranách toho stresu. Protože když se vrhneme do toho stárnutí, tak právě starý člověk tak má vyšší ty hladiny té zánětlivosti, má vyšší známky toho chronického stresu, tím pádem by se teda mohlo zdát, že to je špatně. Že stres je nějakým způsobem špatný. Ale právě stres může i za ty opravné a ozdravné mechanismy, za zapínání těch mechanismů v tom těle. Úplně typickým krásným příkladem jsou senescentní buňky, což jsou buňky, které například jak organismus stárne, tak ztratí schopnost dělení, a oni mezi těma ostatníma buňkama jsou jako takový boule, který jenom produkují právě ty prozánětlivé signální molekuly a ty toxický stresový látky do toho těla. A tam je hrozně zajímavý právě ten dvojí efekt toho stresu, kdy oni, když jsou vlastně přeaktivovaný nebo jejich nadbytek, tak právě to tělo strádá, degraduje víceméně a právě posilují ten proces toho stárnutí. Jenže v tom mírném množství, ty senescentní buňky, v tom, když produkují ty mírný hladiny toho stresu, tak oni naopak zapínají ty ozdravný, ty opravný mechanismy, ty sirtuiny a tak dál, že najednou signalizují tomu tělu, aha, tady se něco děje a ještě s tím něco můžeš dělat, takže koukej zapnout ty mechanismy, aby jsme přežili další pátek a tak. Takže ten stres je hrozně zajímavá věc. Ten pozitivní se nazývá něco jako hormetický stres, to jsou ty nárazový vlny toho stresu. A mě napadá, když se bavíme právě o těch populacích, které se dožívají až jako přes tu stovku, tak jestli náhodou třeba nejsou nějaký historický korelace s tím, jestli nezažili nějaký třeba extrémní jako stresový období jako populace, tím pádem se za prvý museli vyselektovat ty silní jedinci a za druhý i v těch tělech, potom jako hromadně, vlastně kolektivně, musela proběhnout nějaká jako adaptace na ty vnější podmínky. Vy si myslím, že představit, že, co se dělo v Evropě po druhé světové válce, jaký byl populační boom a tak, ale zase nemám jako vůbec žádný informace o tom, jak to bylo s nějakým rozvojem nějakých zdravotních komplikací nebo s dobou dožití. Tady ten výzkum vlastně nedospěl k nějakému jakoby závěru, že by tam existoval ten vnější faktor, samozřejmě individuální nebo v nějakých subskupinách, že jo, lidi, kteří prošli koncentračním táborem a podobně, tak tam lze něco vypozorovat, jo, typicky jako to je známý, že lidé, kteří prošli takhle stresem v nějakém relativně raném věku, tak vlastně to jejich tělo se s tím pak dokáže jakoby vypořádávat lépe, jo, lépe jakoby pracuje. Ale obecně se o tom takhle nedá říci. To, co opravdu tam našli, jsou vlastně odlišnosti na úrovni té genetiky, které ale mají už popsané vlivy. Jinými slovy, ti lidé jsou schopni vytvářet určité látky, které třeba podporují činnost těch sirtuinů i v tom pozdějším věku. A je to daný geneticky. Zase většina lidí to nemá, takže existují postupy, jak ty látky tělu dodávat, anebo jak indukovat jejich vlastně tvorbu. Jo, tam možná by stálo za to zmínit, že existuje vlastně jakýsi teoretický framework stárnutí, takzvaný Hallmarks of Aging, což je jakýsi 9 faktorů, ve kterých vlastně se to stárnutí odehrává, přičemž jako není to
v jedné ploše, ty faktory se vzájemně ovlivňují, jsou nějaké primární, sekundární a tak dále, to možná v krátkosti vyjmenuju. Je tam právě ta genomická nestabilita, to znamená, to jsou ty poruchy na úrovni DNA. Potom je tam zkracování telomer, o tom samozřejmě se píše a povídá už hodně dlouho. Relativně nedávno se zjistilo, že to není nevratný proces, že ty ochranné čepičky chromozomů, které vlastně odměřují počet dělení buněk, tak je tělo schopné regenerovat a nejenom přidáváním nějakých, jakoby, nebo tvorbou toho enzymu, ale dokonce je možný zase i ovlivnit to i psychikou. Čili to jsou telomery. Pak je tam samozřejmě ten epigenom, jo? To znamená ta schopnost toho epigenomu vlastně reagovat a opravovat, aktivovat ty sirtuiny. Velice zajímavým, to, co navazuje na trošku ty senescentní buňky, je takzvaná proteostáza. To je schopnost těla správně tvořit proteiny, aby třeba i nebyly špatně nějak složené, aby nedělaly neplechu, ale zároveň i ty proteiny likvidovat, ty využité proteiny. Proteiny vznikají, mohou třeba i vznikat v řádu desetin vteřiny. A právě když to tělo nemá dobrou proteostázu, takzvanou, tak ty proteiny se tam hromadí a vlastně zanáší organismus a vzniká tím další nestabilita. Strašně důležitým hallmark jedním z těch příznaků je vlastně citlivost nebo vnímání právě na nutrienty. To, jak tělo reaguje na určité nutrienty, které vlastně přijímá. A ta schopnost zase se stářím klesá. Obrovsky důležitou oblastí je vlastně dysfunkce nebo funkcionalita v mitochondrii. Že? Mitochondrie jako buněční elektrárny, původně teda, nebo symbiotická bakterie, tak mají svůj vlastní DNA a mají nějaký jakoby energetický cyklus. A ten bývá samozřejmě zase postupem věku, jakoby se stárnutím organismu degradován. Dokonce je zajímavý, že různé části lidského těla stárnou různě, různou rychlostí, jo? Ať už teda vnitřní části nebo i vnější části. Třeba u žen prsa stárnou rychleji než zbytek organismu. Jo. To jsou, proto také tam často pak vzniká, nebo i tam prvotně se objevuje ta rakovina. No a ty mitochondrie zase jsou napadány různou degenerací, kterou je ale možné zase opět podpořit významně. A pak jsou tam ty senescentní buňky, které, jak jste říkali, tělo je schopno se s nimi vyrovnávat nebo do určité míry má nějakou funkci v pořádku. Ta senescentní buňka vlastně vznikne v okamžiku, kdy právě ten její epigenetická informace zdegraduje natolik, že ta buňka zapomene, co je. Jo, takže původně prostě nevím, jaterní buňka nebo nějaká svalová buňka, tak zapomene, co je, ale ona nezemře. A jedinou funkce, která jí zůstane, je, že začne produkovat nějaký ty signály, ty exozomy, kterým zbytku těla říká, tady je něco špatně, protože ona tím přivolává ty sirtuiny, že jo? Ale ty už, když je těch senescentních buněk moc, tak ona vlastně už se nedočká, jo? Už to prostě nestačí, tam je nějaká omezená kapacita. Takže když těch senescentních buněk je potom moc a u starších lidí, no, u úplně starých lidí, to je prostě ohromné množství, tak samozřejmě to tělo pak už je v totálním zmatku, ten imunitní systém, proto je třeba tak snadno potom napadnutelný právě třeba covidem a vznikají tam ty cytokinové bouře, protože samozřejmě všechno to, jo, to je jako prostě panika mezi obyvatelstvem, jo, všichni akorát volají prostě špatně a tak dále a těch, kdo tam jako skutečně něco léčí, je strašně málo. Pak je tam poslední dvě známky, jakoby ty hallmarks of aging, jsou vlastně vyčerpání tvorby kmenových buněk, protože kmenové buňky se v těle vytvářejí vlastně pořád, ale postupem věku opět klesá schopnost organismu je vytvářet. Respektive ono to je zase podmíněný jako z těch některými s těmi předchozími faktory a samozřejmě se jsou metody, jak tu tvorbu podpořit, ku příkladu cvičení, že jo, je skvělá metoda, jak podpořit tvorbu kmenových buněk.
třeba i proto, aby nám mohly narůst, vzniknout nový neurony. No a posledním jakoby tou značkou nebo známkou stárnutí je vlastně právě ta mezibuněčná komunikace, která díky všem těm ostatním faktorům může být narušená a fakt samozřejmě se to třeba projevuje i tou zvýšenou zánětlivostí, kde vlastně ten zánět vzniká tam, kde vůbec být nemá a je to vlastně svým způsobem projevem nebo i příčinou toho, čemu my říkáme alergie. Jo, to je vlastně zánět nebo zánětová reakce na něco, co vlastně nedává žádný smysl, to zástupný. A mimochodem teď se trošku mluví o 10. Jakoby markeru nebo stárnutí a to je něco, co s čemu se říká extracellular matrix, což je vlastně struktura že, na bázi nějakých kolagenů a tak dále, která se nachází mezi buňkama. A když si představíte dům, tak ten dům má nějaké trámy a ty zdi jsou většinou tvořeny cihlami a to si můžeme přece jako tukové buňky. Jo, pak jsou tam samozřejmě ještě jakoby jiné funkční buňky, ale ty tukové buňky s tou extracellular matrix tvoří jakoby ty konstrukční věci a svalová vlákna, jaký kolagen. Ale mluvím o tom, protože se zjišťuje, že ta extracellular matrix je vlastně extrémně hustá síť, která možná má i nějaký informační vlastnosti. Je něco, co se jeví jako prostě nějaká divná podpora prostě tkáně, tak možná, že má i nějakou vyšší míru zase smutý komplexity fungování v lidském těle. Ale z pohledu stárnutí jde o to, že zase dochází k nějaké degradaci a tam je mimochodem ještě jako odbočka, taky se mluví o tom, jak vlastně, když v klasickém jakoby, případě člověk drží dietu a zhubne, tak dochází vlastně ke zmenšení těch tukových buněk. A tak si představíte, ono vlastně dojde k tomu, že se ty cihly jakoby, v těch stěnách smrsknou. A teď najednou místo, aby to sedělo na těch cihlách, to sedí na těch trámech a ty se začnou hroutit. Jo? Proto to tělo to bere jako ohrožení, vlastně jako nemoc. Jo? Takže zhubnutí je vlastně nemoc pro tělo. A okamžitě je vydán signál, vezměte všechny zdroje, které máte a doplňte ty tukové buňky. Jo? Proto se u lidí dostavuje ten jojo efekt, i když jakoby se snaží žít prostě potom dietně a i zmál a pak jednoduše přiberou. Samozřejmě i s tím lze pracovat. Jo? Když jakmile ten mechanismus poznáme, tak je možný něco proti tomu udělat. Tak to je zhruba takový to spektrum toho, co víme, u těch jednotlivých oblastech, kdy probíhá to stárnutí. Ještě dlužím možná odpověď na to měření biologického věku, protože to se týkalo toho tématu té DNA metylace, těch markerů, tak zjistilo se, že určitý právě markery mezi C a G, tak vlastně hodně úzce korelují právě se stárnutím organismu. Jo. První metoda byla zvaná Horvátová metoda, ze které vlastně měřením z toho genomu bylo opravdu velice na 97% zjištěno, jaký je vlastně chronologický věk toho člověka. A dneska těch jakoby, typů hodin je víc, jo? Samozřejmě se bere se v úvahu, že různé části těla mohou stáhnout různě rychle, ale považuje se to za jeden z takových jako asi nejlepších dneska standardů dostupných pro měření biologického věku. A i některé ty firmy, se kterými my pracujeme v rámci fondu, tak se vlastně tímto zabývají, protože celku logicky se jeví, že jestliže my říkáme, že biologický věk je možné ovlivnit, tak to nemůže být jenom jako proklamace, jo, a že člověk něco začne dělat, nebo si veme nějaký doplněk a ty bude 10 let čekat, jestli se teda něco stane. Jo. Tak každý by měl samozřejmě mít možnost to takzvaně měřit. Takže ta metoda DNA metylace je využitelná proto, aby se třeba v periodě, já nevím, půl roku, roku dalo měřit, co se s mým vlastním biologickým věkem děje. A teda jenom, abych to pochopil dobře, tak to měření měří teda nějaké poškození v rámci toho kódu, v rámci toho DNA,
nebo jsi tam zmínil ten pár C a G, jestli tam měříte komplementní. Tam se měří stupeň metylace, to znamená těch, jakoby těch molekul metylačních mezi tím párem, ale na určitých místech genomu. Jo? Ty místa jsou specifické, ale to jakoby obecně všude. A vlastně zjistil si, že ten stupeň metylace vlastně naprosto koreluje s tím stárnutím, ale s tím biologickým, jo? Ne s tím chronologickým. A odtud taky pochází to tvrzení, že ten biologický věk se ve skutečnosti od toho chronického věku může lišit o plus minus 20 let. Jo? Já osobně znám jednoho vědce, který teda se tou metodou zabývá, a jeho manželce je zhruba 50 let. A jeho manželka je takový ten nadšenec, jaký biohacker nebo něco podobného. A on samozřejmě jako vědec jako nic nedělá. Jo, to je to. A jemu vychází, že je biologicky na 70 a jí na 30. Takže to je jako opravdu jako hodně silné zjištění. Jo. A myslím si, že když se nám povede jeden z našich projektů, tak snad bude i takovýhle test jakoby dostupný pro širokou veřejnost, protože to je něco, co opravdu řadě lidí může říct tu pravdu, ale zároveň motivovat k tomu, že je možný něco udělat pro to, aby se to zlepšilo. Jenom tohle, o čem celou dobu mluvíme, co nazývá metalom, to je vlastně akumulace právě těch metylací, přesně jak se teď krásně popsal. A to je jeden z našich snů, vlastně, aby jsme konečně měli k dispozici to si měřit vlastně ten metalom, takže doufám, že se ti to povede, protože to bychom, o to určitě stojíme. Všichni my dva i všichni v Code of Life, si myslím. To je zajímavý, to máme takový jako společný projekt právě s Davidem Sinclairem. A možná, až se povede, tak budeme mít na přelomu roku tady takovou pilotní laboratoř, která tohle bude schopna dělat. Wow, tak to je něco. Potřebujeme Davida pozvat na podcast. To je úplně úžasný. Mě tady napadlo pár věcí vlastně v rámci jenom takový vystřelím, takový bullet, takový rychlý body k tomu, co si povídal těch 9 známek stárnutí. Mě tam baví vlastně, ty jsi říkal, že se ty telomery, ta délka telomery, že se dá změnit i psychikou, a to je úplně úžasná studie, kdy oni vzali, nevím už, jak ty lidi byli starý, byli kolem 70 let, a jednu skupinu nechali v tom prostředí, v kterém normálně jsou, a tu druhou skupinu lidí dali do prostředí, která je, nevím, o 10, 15, 20 let zpátky, nebo dokonce, když jim bylo 40. Do jejich mládí. A udělali tam, dali tam noviny, dali tam prostě všechny věci, co bylo jako v jejich mládí, a oni doopravdy na základě vlastně toho měření těch telomer tak jako omládli, což je zajímavý, že fakt jsem ty telomery jako prodloužili. No já ten experiment znám, a tam byl dokonce jakoby takový ten úsměvnější moment, kdy jeden starší člověk, který už jako se nepohnul bez berlí, tak jako v návratu do toho mladého prostředí najednou zapomněl ty berle nosit, jo? Takže ono to má ohromný vliv. Jo, no a tohle to je právě pro nás zase takový stěžení téma role té subjektivní zkušenosti, role toho mindsetu, a že my vlastně můžeme vycházet z nějaký takovýhle studie, a samozřejmě to jedna studie, ale jako víme, jak moc ta psychika ovlivňuje všechno, že my zase můžeme změnit trošku ten mindset a představovat si, že ok, mi 25, tak si budu představit, že mi 15, něco takového, něco, co pro mě bude užitečný, a představím si, že jsem ještě neměl zraněný koleno, že nemám po operaci, že to bylo ve věku a v době, kdy vlastně jsem hrál fotbal a klouby byly úplně v pořádku, a najednou jako ono tyhle ty myšlenky to tělo je propojené, začnou ovlivňovat zbytek toho organismu, takže to mi přijde hrozně zajímavé, že to dá využít fakt prakticky, jenom mindsetem, jenom přemýšlením. Je to tak, samozřejmě ten mindset je důležitý, musí tam být ta míra toho jakoby přijetí, jo, ne jako fantazírování, jasně, ale to, že jako člověk tomu věří, jo, pak to teprve funguje, jo, tam musí být ta důvěra. A dá se samozřejmě ten mozek jakoby trochu ošálit nějakýma metodama, ale je možný jakoby v zásadě se vším, co tady říkáme, je možný pracovat v jakýmkoliv věku, a typicky ještě možná takový jakoby, jenom abyste si udělali jako kontext o tom, jak některé objevy vlastně vznikají, jo? Tak třeba do té geroscience hypotézy zapadají léky, kterým se říká geroprotektory. Jo? To jsou v podstatě nějaké léky, které vlastně mají tenhle ten v vozovkách omlazující efekt. A
Ku podivu mezi dva takový klíčový geroprotektory patří léky, jeden z nich se jmenuje metformin, u nás prodáván jako glukofáč, což je vlastně lék na diabetes. A právě to, že svým způsobem má tyhle ty geroprotektivní účinky, se zjistilo po desítkách let používání, kdy z nějakých jako tehdy záhadných důvodů ti lidé, kteří i přes tu cukrovku žili déle a zdravěji než ti lidé, kteří ten lék jakoby nebrali. Jo. Takže metformin se v současnosti stává jako jeden z jakoby mainstreamových geroprotektorů. Vlastně řada lidí ho i ve věku třeba, nevím, 40 a 50 let bere čistě jako prevenci, protože on reguluje samozřejmě práci s cukrem a přímo působí teda na mitochondrie a ten energetický cyklus. No a druhým příkladem je rapamycin, který zase původně lék, že objevený na velikonočních ostrovech, nejdřív to snad považovali za něco proti jako antifungicidní nebo něco takového, ale pak zjistili, že to vlastně reguluje imunitní systém, aby neodmítal orgány při transplantacích. Takže léta používaný lék proti odmítnutí transplantovaných orgánů. A opět zjistilo se, že za A tedy je naprosto bezpečný, neškodný a za B má tyhle ty geroprotektivní účinky. Takže dokonce existují iniciativy, které vlastně říkají, že třeba od určitého věku by ta populace to měla dostávat preventivně a ku příkladu může tím dojít k zásadnímu zvýšení imunity třeba proti těm větším příznakům covidu. Co v té oblasti děláš třeba konkrétně? Ty jako takový třeba denní rutiny nebo nějaký praxe, aby když myslíš na tu dlouhověkost? Tak já samozřejmě taky aplikuju takovou tu evidence-based přístup. To znamená, že mě poměrně dlouho trvá, než se rozhodnu něco dělat. Samozřejmě, když je to relativně jednoduchý, jako vzít si nějaký doplněk, tak to jako jde. Samozřejmě, že je to něco typu, já nevím, líst do studené vody, tak to trvá někdy další dobu, že člověk ještě zápasí s tou svojí psychikou, nebo je tam nějaký aklimatizační jakoby prostě proces, ale hledám metody, které nejsou, nebo postupy, které nejsou extrémní, zejména s ohledem i na čas, který tomu člověk může věnovat, protože i v zásadě to, co třeba vyhledáváme u těch firm, do kterých investováme, jsou metody, které lze zpřístupnit široké veřejnosti. A to je jasný, že jestliže někdo bude mít celý den na to, aby se zabýval sám sebou a dělal, já nevím, od rána do večera, prostě meditoval, cvičil a pěstoval si bylinky a pil zelený čaj, tak to samozřejmě může a asi bude na tom dobře, ale málo kdo to po něm dokáže opakovat. Lidi chodí do práce, že jo, mají domácí povinnosti. Čili i já se snažím hledat jakoby přístupy, postupy, které zapadají do toho harmonogramu, tak abych to nebylo středobodem mýho dne. Jo. Je to samozřejmě dlouhodobý. Druhá věc je, že poznání je taky v tom, že všechny ty věci jsou hodně individuální. Znamená, člověk musí velmi dobře znát svůj stav, ideálně svůj genetiku. U mě třeba to, že jsem si nechal udělat test jakoby genetický na 23andMe, ještě v době, kdy to bylo povolený asi před 8 lety jakoby na export, tak jsem třeba zjistil, že já mám geneticky sníženou vlastně tvorbu vitamínu D nebo jako metabolizaci o 60%. Jo, to znamená, že nejenom, že člověk je normálně deficitní, a já ještě tuplem. Jo. Takže jsem musel v podstatě 2 roky brát nějakých 10 000 IU, než jsem to dostal na tu hladinu, jako, která jako by měla být nějakých těch 160 nanomolů a která vlastně pak je i protektivní. Mimochodem opět jsme u covidu, jo, hladina vitamínu D je asi základní předpoklad z pohledu teda těch jakoby věcí, co člověk může udělat. Ale dostat se na tu správnou hladinu může trvat docela dost dlouho a člověk musí znát svůj stav, čili genetické testy a samozřejmě pravidelně krevní testy, vědět, co ta hladina dělá, že jo, bez toho to člověk nepozná. No a pak postupem jsem kromě těch jakoby takzvaných baseline intervencí, to znamená je tam nějaká strava,
a tak dále, zelenina tam budu popisovat, to asi si každý dokáže představit, i když samozřejmě je to spíš ve smyslu low carb, to znamená ne jakoby nízkotučný, já asi tuky jako mám poměrně rád. Samozřejmě je tam pohyb nějaký, a zase jako rozumnej, existují prostě hacky, jak vyřešit pohyby v době, kdy člověk prostě nemá čas někde jako 2 hodiny někam prostě chodit a někde lítat, že jo, jsou nějaký high intensity interval protokoly, který vám dají to, co jako 45-minutový aerobní trénink, jo, za v podstatě pár minut, jo. Čili to byl pohyb, ale pak jsou to samozřejmě nějaký doplníky, jo, a právě s tím, jak jsem začal poznávat ty nové technologie, ty nové přístupy, tak určitě je tady sada těch takzvaných těch geroprotektorů, a nejenom teda těch geroprotektorů, ale nějakých jakoby boosterů, což je třeba NAD booster, buď NMN, nikotinomononukleotid, nebo NR. Ale vlastně svým způsobem je to vitamin B3, že jo, niacin, který ovšem nemůžeme brát ve velký dávkách, protože potom se nedělá dobře. Takže tam tohle jsem někdy před koncem minulého roku NMN začal brát, a samozřejmě transresveratrol. V podstatě takhle upřímně řečeno jsem trošku kopíroval protokol, který popisuje David Sinclair mimo jiné i v té své knize. A dává tam docela přesvědčivý důkazy o tom, jak se to projevilo v jeho okolí. A samozřejmě znám i celou řadu dalších vědců, vím, co jakoby pro sebe dělají. Takže tam jsou někde jakoby ty vzory. No. U těch látek, jako je NMN a NAD, tak je super zajímavý, že ty vitamíny, že fungují jako kofaktory, to znamená, že podporují různý enzymatický procesy, když se z nějaký látky tvoří nějaký protein a tak dál. A ty cykly jsou neskutečně komplexní a komplikovaný. A právě i těch vstupů, jak vlastně přistupovat k tomu NAD a NMN, jako několik, že jo, i to NAD se rozděluje prostě do více kategorií, kterou se člověk prostě může vybrat. Takže do toho se taky snažíme jako proniknout, a je to šíleně komplexní, ale je to zajímavý. Je to komplexní, v zásadě si tím člověk trošku jakoby pomáhá k tomu, o čem jsme mluvili předtím, jo? Protože no vlastně třeba tyhle ty věci dělají to, že deaktivují signální cestu mTOR, což je taková ta cesta toho růstu a množím se, a aktivují AMPK, což je zase to repair, jo? To znamená, ten zákmimující mechanismus se tímhle tím podporuje, zároveň se tím samozřejmě posilují ty mitochondrie, a když to zkombinujeme ještě s nějakými jakoby intervencemi typu třeba time restricted eating, což je možná ta, jak se to řekne česky, single most important recommendation, to znamená, jestli někdo něco chce dělat, tak stačí, a říká to právě David Sinclair, jeste méně častě. To znamená, já třeba osobně jím tak maximálně 6 hodin denně. Jo, dneska jsem ještě nejet, pak si dám nějaký oběd a budu nejme tomu končit někdy mezi 5. a 6. A jenom tenhle ten faktor zajistí, že do značné míry se vám jakoby stačí za tu dobu toho nočního fastingu zapnout ten opravný režim v těle a udělat nějakou práci. To někdo napsal, myslím, že to někdo napsal Tomáš Sedláček, že žijeme v nedostatku. Tím pádem, že se musíme uměli vytvářet ten nekomfort, ten nedostatek, i aby ty buňky mohly zapínat ty opravní procesy, aby zjistili, že všechno není jenom fajn a že nemusí jenom růst a jíst a všechno tohle. Tak. Mně přijde hrozně zajímavý na tom, že ty věci, že fakt potom to přichází jenom k pár věcem, které můžeme dělat, který nejsou až tak advanced v tom smyslu, že nemusím konzumovat metformin, nemusím konzumovat všechny tyhle věci, ale opravdu začít dělat těch 20% aktivit, které přinesou 80% těch výsledků, a znovu se z těch studií ukazuje, jak moc ten time restricted eating, to přerušované vlastně půstování, je efektivní, jak pro
jak pro zdraví, tak právě potom i pro dlouhověkost, jak moc efektivní je právě ta fyzická aktivita. Tyhle ty dvě věci vlastně dokážou fakt zázraky. Ty jsi taky zmiňoval ten jeden devítiminutovej vlastně jako kdyby intervalový trénink, kde se tělo dostane během 30 sekund extrémního jako sprintu buď na kole nebo normálně někde, když běhá, tak se dostane do takového stavu, kam se třeba nedostal ten organismus za celý svůj život. Protože nemáme, pokud není extrémní sportovec, protože nemáme situace, kde jsme 30 sekund museli běžet o život, což tady vždycky bylo. A těch 30 sekund fakt na krev, kdy teda přímo ten program je nadizajnovaný tak, že tam běží prostě hudba nějaká šilená, že hodí nějaká šelma a on se má vlastně jako vrátit a být jako to primal self vlastně v té podstatě, tak běží těch 30 sekund a za těch 30 sekund najednou se zapnou ty mechanismy, které se třeba celý život nezapnuly. A to je úplně nádherný, jak to dokáže vlastně mimikovat, napodobovat ten 45-minutový vlastně trénink třeba kardiovaskulární v některých těch faktorech, což je úplně super zajímavý. A k tomu jenom vlastně kontextu toho metforminu a cvičení, tak se ukazuje, že ten metformin je efektivní u lidí, kteří vlastně nemají tolik fyzické aktivity. Že vlastně se ta efektivita snižuje tím, čím víc oni cvičí a zároveň by si ty věci neměly kombinovat právě se cvičením. Protože to zapíná podobný mechanismy, oni se pak vlastně vybíjejí vlastně a je to taky kontraproduktivní. Takže když jako konzumovat něco takového, jako je mimochodem i berberin, ten se ukazuje, my jsme ho začali zkoumat asi před půl rokem, je to úplně neskutečné, já už právě konzumuju nějakou dobu a je to ono to je hlavně teda jako při jídle a právě taky to snižuje vlastně reakci inzulinovou nebo otvírá, napodobuje to inzulin prostě, takže to je super zajímavý a nemělo by se to vlastně konzumovat tyhle ty věci, které i třeba snižují zánět s tou fyzickou aktivitou, anebo no, mělo by se to prostě třeba brát ve dnech, kdy se nehýbeme, kdy máme třeba, nemáme tolik možnost se hýbat a sedíme na zadku a pracujeme nebo tak něco. To jsou takový dobrý pointy. Zaprvé ten berber